Třetí hra tohohle finálového duelu je před náma, Tome, a já nevím, co říct. Jakože já nevím, jak to začít správně, abych tuhle sérii dál uvedl, protože ty hry jsou šílený a já si myslím, že půjdeme do pěti her. Nejspíš určitě a zatím se nám v té druhé hře toho stalo strašně moc a mohli jsme to rozebírat dlouho a dlouho, ale taky se to dá zhrnout pod jedno jednoduché slovo, prostě je to masakr, ty týmy se prostě mlátí na jednu stranu, na druhou a máme tady možná trošku prázov, protože najednou BTXL vyhodil Scaling úplně z okna, Hikarem je zabanovaný, na toho se ani z týmu nedostane a BTXL velice srdná game trojice a Renekton, Lucian, Lilia. Mně se neskutečně líbí, ale BTXL taky musí udělat dobrou exekuci, protože Adam, ten je opravdu, tentokrát poslání na to Dixite. Sion, jako odpověď do Renektona. No, přišel tady ten takeaway od Renektona a KC poprvé na blue side. Volí Jinx, což byla volba pro X-Meteo, kteréž byl v banu. Tam Kench nám odešel taky. Sion jako flex asi z Jinx úplně není věc. Řekl bych, že je to jako hodně orientovaný kolem té seny, protože vlastně máš stejný počet itemů skoro jako na top lane. A Karmine Corp tedy budou scalovat a BTXL, ti nám tady odhalili opravdu všechny karty. Může přijít Aphelios do Jinx, může přijít Varus, který mi se tady docela líbil. Asi Varus by byl jeden z těch lepších picků na botlane, anebo zítře a Soraku. Jo, Soraka. To je ončo. To byla zábava, kde jsme tady měli Soraku, ale kdo ví, nebo třeba senu. Ještě jen z týmu má připravený něco speciálního. Lucian do botlane pro Deadlyho? Tak teda jo, to je velký překvápko. Nebo je to Orianna do vzoru Mazura na botlane. No tak to by bylo 2-1 Karmine Corp. Ta Orianna nebyla moc dobrá. Přijde Malzar. Malzar na botlane taky ne. Malzar, Lucian a Orianna mid. To je blbá švanda. No ale Orianna blind pick otevírá možnost hrát něco explozivního, jako Akali pro Sejkna a hodně tank supportuje z obanovaných, ale jeden z těch, co zůstal otevřený, tak je Leona. Nebo Nautilus. Kterou teďka už dává Targamas. Ale já jsem bych spíš čekal Leonu, je tady Rakan pořád, který taky může vytvořit docela dost prostoru, ale asi tam by tam úplně neseděl, takže Leona dává perfektní smysl pro Targamase, ale na druhou stranu, mně se strašně líbí, co BTXL mají oproti Karmine Corp, ještě Brom, proto aby ten engage byl o něco složitější, proto aby samozřejmě ta stará OG Lucian Brom 2 mohla docela dominovat. A proti Leoně to není úplně nejtěžší, tam jako Brom tady do těch supportů je dost dobrý, protože jim prostě dá ten Winter's Bite, prokne tam svoji pasivku Lucian, ten je výborný na prokování právě tohle z toho pasivního spelu. A Karmine Corp, jakože mají scaling, ale mají jakoby Jinx a frontline. Mm-hmm. A Assassina. Je to tak, ten scaling bude hodně o tom, jak moc posmurfí second teamfight. A jo, jsou tam prostě tři cíle, do kterých se může pustit Lucian, Orianna i Lilia. To je může Akali docela jako tam jednoduše Viktor zabít. Ne, Akali. Já, Viktor by byla asi ta tradičnější volba a taky jsem to čekal. I kdyby to bylo Lucian na midlane, tak jsem si myslel, že přijde Viktor jako odpověď do toho Luciana, protože mě to přijde docela decentní. Ale Lucian teda překvapivě, nakonec poslání na botlane, taková ta OG kombinace Lucian společně s Bromem, na to se těším v podání týmu BTXL, protože teďka BTXL asi dávají docela jasně najevo, hele, Deadly si řekl, tyjo, mě už jako nebaví dostávat na tom botu na zadek. Já hrál dvakrát Jinx, vždycky na nás oponenti tlačili s Aphelion a Thrashem a teďka je to naopak botlinga BTXL, která může trošku vytáhnout růžky Lucian společně s Bromem. To je rozhodně dvojka, která může brát killy v early game. A na druhé straně Jinx a Leona, což taky nejsou žádný ořezávátka v early game. Ale jako čekám velkou agresi od Deadlyho. Společně s Advinem. Cleanse pro Deadlyho proti Leoně. A Exhaust. Tedy pro Advina, zatímco Targamas má Ignite. A Cleanse i pro nepřátelského Marksmana. Ještě se koukám rychle na runy, jestli je tady nějaká netradiční nebo nezvyklá volba. Ale nevypadá to tak všechno v rámci standardních věcí a také se těším na Oromeho, protože Oromena Renektonovi, v podstatě hlavně Adamův pick, ale už i Oromena ukázal opravdu nějaký pěkný výkony. Zatoule krokodýlka,
Jednu hru tam úplně tahal 1v9, to si pamatuju moc dobře. Jo, já taky. A to bylo teďka v tom semíčku, takže pokud Rome bude chtít dělat podle mě výkon, tak podle mě klidně může, protože hraje proti 4 mílíčkům a tam se Renek to může docela pískat. Tam není nějaký Viktor, co tě prostě kajtí, tam je Akali, co vlítne jen a přesně dají stun a Seiken je to takový. Jo, prostě tohle instantní CC, to je přesně to, co potřebuješ proti Akali, aby si zastavil. A to má v podstatě jenom Orome, pak je tam ten Lullaby a nějaký ty stuny od Advena, což dělá taky nepříjemný docela život Seikenovi, ale jinak by Seiken měl mít relativně jako volný ruce, ten Renekton ho může asi nejvíc zastavit v těch fightech. Jako X-Mety Seiken hraju fakt výborně zatím tohle jsou série, ale já si pořád myslím, že Karmin Corp nemají úplně tolik poškození a fakt se mi líbí, co mají být XL. Jakože kdybych si měl vybrat, který ten draft se mi líbí víc, tak to vždycky budou XL. To jsou 3 Priolinky a... A Lilia, jako Markoon už začíná counter junglit. To můžu udělat strašně moc. A zároveň moje velká otázka je, jak bude vypadat Adam, když nebude hrát ten svůj známý playstyle. Najednou je to Adam, který... Bacha, Markoon má ještě jenom level 2. Synchrof má 3. Markoon teď ale narazí na nebe botlane. Tohle bude flash z Markoona dole. Nebo ne? A Dvěne tady přispěchá na pomoc, takže Markoon tohle co zvládne nakonec bude hrát. Targa má s levelem 1, to úplně nemohl moc vytvořit, protože botlinka týmu BTXL, on už tam právě byl, a Advene s levelem 2, takže to byla ta největší difference, která tady přichází. Adam, jo, jako ta série zatím od něho nepůsobila na mě zase tak dobře, ani na tom Dariovi, ani na tom Olafovi, takže já se budu souhlasit s tímhle svým pickem, pokud to nebude nějaká Camille, třeba z té Red Side a hodně hraní kolem Adama, tak je to něco, co by mohlo fungovat. Hattrix si tady hraje docela se Seiknem hodně málo životů, ale Synchrof, ten jde tenhle midlane matchup docela dost zvrátit a bere pro sebe první prolitou krev. First blood pro Synchrofa, výborný na flashování a potrestání agrese právě Hattrixa. Hattrix to zkoušel, ale on věděl, že poblíž budeme jungler. Synchrof byl spatřený na tom redbuffu, oklíroval z horní strany mapy. Tady, kdyby Hattrix možná hrál trošku víc nahoru, co se týče té linky, tak by ten gang přijít nemusel, Synchrof prostě no, mu flashil na hlavu, medvědí facka, klasika, a bere si pro sebe tenhle first blood, takže výborná práce od junglera Karmin Corp, který trestá agresi. Hattrix je na botlane, tam drobnější výhoda pro Dodo společně s Advenem, ale zatím žádná velká akce, Markoon si teďka doklíruje svou jungli, veme Kragy, pak Raptory a možná pak půjde pro reset a samozřejmě prvního nákup, ale zase tenhle kill hlavně posune napřed Synchrofa. Ne až tak moc to jako pomůže Seiknovi, protože ten jako má nákup jenom na bodky, Hattrix má knížečku, takže v té navédničce to zase tak velký rozdíl neudělá. Orome, ten dál tady hrozí nějakýma nespečnýma tradama, Adam už musel použít svůj potion, ale má ještě sušenku, takže zatím Adam v téhle game se docela drží a Renekton se ještě nějak neurval za řetězu. No, teďka tradujeme na botlane, Deadly. Ale má své Ečko, že se zvládne stáhnout do bezpečí toho range, který má Lucian, tak X-Mety může docela jednoduše využívat a mít právě možnost nějakého toho autoataku navíc samozřejmě, ale s tím Bromem je to dost nebezpečný. Hattrix opět čelí genku, tentokrát ta vlna minionu ale byla opravdu obrovská a poblíž byl i Markoon se svojí Liliou, takže tohle z toho Hattrix nakonec zvládne a tím trochu lepší early game a hlavně Seiken v těch tradech hraje velmi pěkně, i když samozřejmě dostává přetlačí, no tak ten matchup prostě bude fungovat. Alespoň do toho levelu 6, kde už potom bude mít nějaký kill potential a Synchrof jede druhý kolo. A Hattrix, ten se opravdu asi nebaví, Seiken jde dál dopředu, je tady Markoon spolu s Targamasem. Targamas ale najde Hattrixa a najednou je to druhý kill, který si sebere jungler týmu Karmin Corp. Jako jiný trestat, flashujeme ale dopředu, Markoon si chce tradenout alespoň jeden skillů Synchrof. Teď bez flashe, s exhaustem na hlavě, musí kajtit, musí utíkat, ale Lilia, to je taky docela dost rychlá. Markoon tedy tradene, alespoň ten první kill i pro sebe, aby nebyl úplně v té jungle pozadu a dvě ne, ten se to vůbec nebojí. Ví, že Lilia je teď dost silná, ale i ten úder se nám začíná docela zvrtávat. A Frýznu ta vlna, to je nepříjemný. Seiken má TP. Takže na mě jako ta série strašně působí, že ty týmy by teoreticky mohly být na týmové úrovni vyrovnaný,
ale individuálně, tak mi přijde, že ty hry rozhodují právě kvality jednotlivých hráčů. A to docela dost. Protože třeba Orome brutálně přehrává Adama, ale to stejný se dá říct o Sejknovi a o Hetrixovi, kdy Hetrix jako, hele, Hetrix se asi už zná spoustu hráčů, on hrál s Freezem ještě v Tempo Stormu, jo, že jo? A to je jakoby midlaner, kterýho si nikdy neveme s tím, že tohle nebude ten mladý talent, který se dostane do LEC. Hetrix vždycky bude taková ta průměrná stálice, která je docela zkušená, jako nenatkne tě, ale za stolik věcí nepokazí. Jako proti těm mladým talentům, tak by měl dostávat a Seiken, jo, tady to jde vidět, že ty individuality jsou prostě lepší, ale Hetrix pro svůj tým funguje trošku jinak. Ale toho Karmín Corp docela využívají. Hetrix bude opět čelit dive, teďka dobře použitá Shockwave, proto aby koupila dost času. Trade, jeden za jednoho, ale Orome tady zvládl naportit a BTXL jdou čistit. Najednou tým Karmín Corp je tady bláskou na otázky, jestli to Markun stihne. Adam, flashne, ale i s Markunem. A nakonec Markun chase dál, tohle by Lilia už měla zvládnout. Adam z tohohle možná dostane. A jako ten Sauna je neskutečně taky, takže jo. Dobrá práce od Adama, Orome, dobrý teleport. A tohle už Karmín Corp trošku přehnali. Stojí to dva kily za jednoho. Hetrix tohle zvládl zahrát pěkně. Three-man dive, dokonce Foreman, protože byl poblíž Targamas, ale tohle BTXL moc dobře tušili. I hned odpověď, teleport, je tady jungler, je tady support, týmu BTXL. A jakmile diveuješ takhle brzo ve hře, tak když oponent najde odpověď, tak zpravidla to vyhraje, protože ta běž tam udělá strašně poškození, ta vlastně sama zabila Sejkna. A jakože tohle opravdu hra prostě, tyjo, vykempy Sejknovi lenku, jak jenom to jde, a snaž se dostat napřed. Problém je ten, že ten, kdo bere killy, tak je Synchrov, on má všechny tři a kdyby to byl třeba jenom, nevím tomu, jeden kill, jeden dobrý gank, který by se sebral Synchrov, tak je to ještě v pohodě, ale problém je ten, že když vyvíjíš tak moc úsilí, abys tu Akali dostal napřed, ale výsledku vlastně Sejknovi nějak extra nepomáháš, Hetrix má kill a dva asisty, takže to je v podstatě vyrovnaný, co se týče goldu a Synchrov je se napřed, to je hezký, ale jako Fiddle Juder zpravidla není to, co ti vyhraje hru. Já s tebou budu jenom souhlasit, ale vyvíjet tlak na Hetrixe, to je z mě asi správná volba, jenom ta nakonec to braní těch killů, no. To je docela nepříjemný, Hetrix, ten by pořád měl asi nasejknat trochu tlačit, ale musí si dávat bacha na ty potenciální all-iny. Od levelu 9, Seiken už nebude mít tak šílený ty energy kosty, teďka Synchrov, spatřený na Vardě. A ty tři killy znamenají, že jako vede o jeden celý level. Takže Markun ten jako bude ignorovat to, že mu tady někdo counter junglí na blůčku, protože on jde gankovat botlane. X-Mety musí používat svůj cleanse na lullaby a najednou je to Synchrov a Seiken, kteří hledají odpověď, tady není možnost teleportu od Oromeho a Karmín Corp tady teď seberou dva killy a jeden už opravdu šel pro Seikna. No jak tohle být, jak se ho podcenili opravdu hodně, začátek byl supravej, spal Summoner z nepřátelské botlane, ale pak ten Raingage, bez toho ten Globby, bez toho velkého cooldownu a zároveň Seiken, který se tam dostal dřív, nejspíš to byla zapušená midlane. To je něco, co se BTX měli pohlídat a něco, co mělo být callnutý, i když Hetrix měl svůj teleport. Tak je to Seiken bez teleportu, který se tam zvládne dostat rychleji. Já se ještě dívám znovu na tu midlane, jo, pušnutá vlna. A Hetrix tam jakože, on přemýšlel o tom, že by následoval Seikna, jako řekl, tak ne. Zůstanu na medu. A to prostě Karmín Corp jednoduše využili a berou tyhle dva kily, takže velká škola, začala to hezky, ale pak to Excel trošku spackali. A bych řekl, že to byla trochu miskomunikace. Že, jako Hetrix říkal, jdou back. A oni nešli. Teďka ale pokračujeme dál, BTXL s obrovskou agresí, teď odchytávají Synchrova. Tam je dobře položený ten komend a tak, na to, aby Synchrov nemohl utíkat dál. Shutdown padá pro Oromeho. Na jeho Renektorovi. Znovu, šíleně nebezpečný pick. Adam, ale gámo, jako tuhle kontrolku teď úplně brát nechceš. Pane, Adam, na kouku do řeky jenom, aby pak i hned se jenom stáhnul. Synchrov ten tam jako vydržel strašně dlouho. Tam muselo být použitý úplně všechny spely. Shockwave, stun od Reneka, všechny ty stuny od Advina, ale nakonec se teda podařilo Synchrova nějak zmátit, ale že to teda nepoznat, že měl ten turbo chem tank. Synchrova rozhodně zabíjet jednoduchý není, takže BTXL odchází s killem, odchází s objektivem. Tohle parádička, mají k dobru jednoho draka a
Dočkáme se naší, nebo naše oblíbená hra, první Drag Mountain, druhý Cloud, nebo naopak, to už je jedno, takže nás čeká Ocean, anebo Infernal Rift. Buď ta expozivní solo, anebo ta prostě nejvíc broken. Oboji jsou dobrý na druhou stranu, být jak XL, těch co stakovat dál ty draky určitě. Jo, na druhou stranu XL mají snowballující kompozici do early mid game a prohrávají o litry. To znamená, že Karmín Corp jsou jako v pohodě v pozici. Hmm. To je pravda. Lucian společně s Braumem mě asi nějak nenatchnuli. Čekal jsem víc akce na botlane, čekal jsem nějakou výhodu já proti té Jinx. Já jsem čekal Varuse spíš. Ale jak jsme si s Targama jsem... Očividně, když nemají tak dobrý matchup, tak se zvládnou poradit s jejich oponenty a tady možná, ještě půjdeme fightit. No jo, jdeme na to, ale od Deadlyho nemá cenu fokusovat, ten má cleanse, má i flash, takže to pošlem do Arvieneho, ale nakonec ty summonery budou stačit. Deadly ještě flashuje dopředu, teď používá svůj kalenk, ale nemyslel si, že zvládne zabít tohle tanky u Deran, že ne? No jsem myslel, tady Deadly spálil flash a... Jako možná vyžene pak Sinkova do báze, protože bude mít méně životu, on se stejně healne na tom kempu. Takže... To je úplně nevím, Deadly si trošku věřil a chtěl to otočit. Potom co ten Lucian 0-0-0 a na farmu vyrovnaný, takže X-mety s Stardogama se opět obehrávají. Nepřál z Kobotline, VT, XL, callují Drake, ale bacha, Seiken se blíží, teleportuje ta dama. No jo, Rome portit nemůže, takže Karmín Corp si tady jenom vemou toho draka a si poděkujou. Týmu VT, XL za pěkný pool. Budeme tady mít Infernal Soulu a 1-1 na draky. To znamená, že opět Karmín Corp mají dost příjemnou pozici a nemusí se bát brzké souly. Nemusí se bát úplně přesnou bolenýho týmu BTXL. Akorát se musí bát trochu o Romeho. No jo, Goldrinker dokončený pro něj. Takže další goldíky pro Romeo. Ty miniony nestihne nedám vymlátit, než tam nejspíš ta šola dojde, nebo jo, Roma se musí stáhnout, dostane turret hit a ať se vrátí. Tureta pro něj, takže first brick goldy, všechny ty platy, co teďka dostal Roma s junglerama, najednou být jak se ho vedou, nějakou tu stovečku. Jo. Takže pěkná, hezky se podařilo být jak se dostat zpátky do hry, ale pořád, bude to stačit, protože Oriana, ta chvíle bude ještě trvat, než nabere nějakou tu sílu a Lucian s Braumem. Jako nějak úplně jako neskejlou, jako budou užiteční, ale já jsem teda od té botlane dvojky čekal něco víc, když pikneš Lucian, což je hlavně ten midlane pick, ale když už to teda pošleš na tu botlane, tak chceš vidět úspěšnou lane phase, to se neděje, takže Jinx má dokonce ten Kraken Slayer dřív, než Lucian svůj mythic a Lucian prostě nebude moc dobrý teamfighter, protože neskejluje ani tak dobře, hlavně nemá ten range, nemá dostatek range, to bude ta Jinx jednoduše trestat. A do toho samozřejmě bude mít Deadly plno problémů s tou Akali, která se na něj bude chtít nalepět a zabít ho. Je to zabíjení frontline, jakože na to není Lucian jo, dobrý. Jo, Sion jako. Říkám, tady měl přijít za mě Varus a Lucian poslaný na midlane. Jako... Bylo super, Varus, byl by tam ten engage, který být jak celou jinak třeba chybí, že jo? Prostě utility marksman, taky by se mi to líbilo. V tu chvíli tam... Bylo vlastně odhalený, že ta kompozice Karmín Corp, že tam je hodně mílíček, což by pro toho attack speed, lethal tempo, skillujícího Varuse, nebo on může hrát i Hail of Blades, ale zkrátka pro toho on hit Varuse s Krakenem, Fantomem a podobnými itemama, tak by to opravdu nahrávalo perfektně, ale Ocean Pick úplně nedělá, co my jsme si představovali, nejspíš je to, co si představovali BT XL, oba jungleři kolem botlane, Hetrix, ten už se blíží, ale je úplně bez many, nevím, jestli to má blue buff nebo ne. Ale jakože být jak se teď nemůžou fightit, když Oriana nemá žádnou manu. To by úplně fajn nebylo. Uvidíme Sejkna, já se chci podívat, jestli teda má Hetrix ten blue buff. Má ho, okay, už má půlku many, takže to je v pohodě. Hetrix bude ready fightit, Ormetal tlačí na top lane, ale Adam zatím se v té navěničce poradil, tož asi co bych čekal. Nejvíc jsem zvědavý na to, jak Adam bude přispívat do těch teamfightů. Dobrý damage. A tady je velká party na to play, no Orome možná problémy. Orome málem ohrozil Adama na životě, ubral mu tak třeba 10 životů a teď je v problémech. Hetrix používá svůj teleport, kolik zvládne Orome koupit času? Nedost. Hetrix použije shockwave na 3 hráče, ale to je jenom proto, aby mohl utíkat směrem do bezpečí a jo, jako Orome je na tom dobře, ale sám si viděl, že na Adama to poškození nestačí, to je prostě Sion, který hraje weakside a dive. Měla být odpověď od BTXL na botlane, a tady chybí ta Oriana, tady chybí ta Shockwave. A Karmín Corp nejenže získávají shutdown,
ubránili ten counterplay na opačné straně mapy a opět jsou to oni, kteří něco získávají k dobru. Kill odezdaný docela zadarmo, Rome ani se nevyhl té ultimace Oceána. No tady Hatrex bude náhle synkrofa, synkrof jako docela rychlej, takže to moc neřeší, ale ten global buy tam nebyla u Markuna. Zatímco, počkej bacha, Hatrex tady prochází, musí flashnout, je, tak to bylo hodně špatný, to bylo hodně bronzový. No, já nevím, je to, když jsme říkali, že ty dvě hry předtím byly zvláštní, tak tahle je divná. Jakože, no, já mám takový smíšený pocity, jakože Synchro hraje svoji hru, Karmin Corp hraje weak side top lane. A BTXL, nevím, BTXL hrajou takový jako zvláštní snowball, jako kdyby chtěli scalovat v téhle hře. Jako ta proaktivita v topside tam je, jo, zase bych jako nekřivděl, Orme na tom fakt dobře, byl tam použitý ten Herald, i ten první drak nakonec spadl, ale ta pozice kolem druhého draka je teď zase výborná pro Karmin Corp. Dva levely ahead, je tady Synchro, ten teď vyžené Advieneho, pokud ho dokonce jako nezřeže a nezabije. Což jo, to by se mohlo stát, tradujeme ultimátky, Advieny umírá. Karmin Corp ztrácí svýho supporta Markun. To je tak strašně slabá Lilia s levelem 9, deadly. To je ten Lucian, na kterýho my čekáme už asi třeba 18 minut hry, teď dostane výmaz od Sejkna. No jo, tak jsme čekali až na konec. To Deadly zvládá, hat-trick, zabije ještě Satargamasa a najednou teda BTXL začínají tlačit. Přichází i Orome, který má pořád Heralda a možná se nalepí i na X-Meteo. Zapíná svůj Dominus, má ready svůj Flash. Co zvládne Orome najít? Zatím zóní nepřátelský hráče a teď je tady Adam, kterýho si kdokoliv může nabídnout. Ale hat-trick se najednou na killing spree. Potom kolik dostal šikany. A znovu, jakýkoliv pravidlo v téhle hře prostě neexistuje. Jo, a i Deadly odvedl strašně moc práce. Moc hezký Kaling, který byl vykástěný celý. A ubral Synchrofy a Targamasovi na úplný minimum a Seiken viděl přijít, to pak zabít Deadly, ale to zvládl nějakým ještě kouzlem u Kati, taky jsem si myslel, že Deadly je 100% mrtvej. V tu chvíli, kdy na něj Seiken trefil ten svůj shuriken a tancoval tam ve šraudu a čekal na tu R2, perfect execution, ale super nestalo, podíváme se na to znovu. Celý to začal odchytem na Advina, takže Karmin Corp byly v podstatě 5-4 a to bylo moc hezky, ale Deadly spatřil dobrou příležitost, rozdal hromadu poškození na svoje oponenty. Se na to podíváme, ještě znovu Hatrix, Kaiti, dobrá Blasting Plantka, tam Hatrix má být nebezpečí a tady čangnutý Synchro a Targamas na úplný minimum. Seiken tady skočí dopředu na Deadly, který se hodně vytáhl, ale ten to ještě vytancuje, moc dobrá Shockwave a Flash před tou R2 od Seikna. Znamená, že Deadly absorboval v podstatě a vyhnul se tomu poškození, co se snažil Seiken rozdat. A ten fight ve výsledku vyhrávají BTXL. Orome ještě to úplně nic nenašel. Už myslel, že flash na Meteo zabijou, ale to asi nebylo nutný. To ječko do zdi, to bylo takový upsí, ale jenom detail, to je jedno. BTXL berou Drakea, berou teamfight. A očivně jsou aspoň trošku zpátky ve hře, ale pořád to vypadá tak jako, víš co, nechceš začínat fight tím, že se nechá odchytit tvůj support a jdeš do 4v5. No jasný, to asi ne, já se divím, že nepřišla priorita na tu tier 1 na midlane. A ten Herald nakonec Orome použilo na bot, použilo dobře. Samozřejmě, ale bych to radši viděl na tom midu, protože otevřená midlane, to je cesta k úspěchu. Co by ale taky mohla být cesta k úspěchu, tak je Inferno Soula. A najednou Sion, Udyr s Inferno Soulou začnou dávat damage. Na druhé straně, ale i do těch tanků s Inferno Soulou máš damage. Synchrof je tady najednou odchycený, Kaling neúplně dobře použitej. Synchrof ten běžel do druhé strany, takže zvládl absorbovat, vyhnout se tomuhle poškození. A ta Inferno Soula taky, za mě, zase klíčový drak, klíčový objektiv. Protože jako Lucian s Inferno Soulou si myslím, že bude dávat do Udera se ona damage. A to stejný je ten zbytek, takže jo, ta Soula bude docela důležitá. Pořád bude to strašně moc o Seiknome, který je přes tu všechnu snahu, přes to úsilí, co vyvinuli Karmin Corp a my jsme měli nějak zhrnout jejich early game. Tady je Flash, ale na Markuna, ten je docela rychlej, takže může jenom odkusat. Jako tohle bylo hodně agresivní od Synchrofa, ale mě hodně ambiciozní. Advieny by teď klidně mohli jít najít Winter's Bite a Markum, ten se tím jako
chilluje v džungli. Vypadá to, že půjde pro double dotku, takže půjde pro Demonic Embrace jako druhý item, vzhledem k tomu, že tam už má rozestavený Giant's Belt a většinou se staví jako druhá Zonia, ale má pořád tady stopbočky, takže asi není úplně důvod. A jo, ta double dotka, to je taky úplně ty dva skvělý itemy, který pálí ty procentuální životy. A vlastně Lela má ty dotky 3, takže ono jako ve finále do těch tanků taky rozdáš docela dost poškození, když mohlo by to být samozřejmě lepší, ale tvoji oponenti ti itemy zjou víc do armoru, takže jo, jako Markun, nějaký ten damage mít rozhodně bude. Každopádně level 11 pro něj, pozadu, jeden level. Na druhou stranu Vetrix, teď to Sagan dorovnal, ale Vetrix vede o nějaký ty XP, jako první dokončuje zonu Oleander Sanguish, je tam téměř nasakovaná týrka. Vetrix je tam strašně dobře najednou. A jo, ničeho nic, fakt jako... To je, jako, oh, to je takový hráč, který jako, oh, dostane camp, individuálně je to trochu slabší, ale jenom je to jako nějak moc dobře. Tak se divím, prostě ten early game plán pro Karmine Corp u mě nevyšel, protože všechno to byla hra jenom kolem Akali a jako jo, Akali není nějak pozadu, ale asi se to, o toho sliboval víc, tady chtěl prostě jít do té midgame se silným Sagnem, který může ten fight vyčistit, ale no, musí zabít jednoho hráče, co má stopočku, další má Zoniu a jo, to by vypadalo trošku líp. A 2-3-5 na Synchrofobe, no jako něco takovýho. Jo. To bylo fajn, to se nestalo. Tancujeme kolem Drakea, 42 vteřin do toho Infernal. To může znamenat Infernal Soul Point pro BTXL, což by bylo dost důležitý. A vzhledem k tomu, že mají 4 hráče, co staví hromadu AD nebo AP, tak i ty procentální bonusy by rozhodně dělali to hodně. BTXL berou tu prioritu na midlane a pak se nejspíš přesunou do té řeky Karmine Corp, ale jsou připraveni team fightit. Když se týče těch itemů, v jungle sice vedou, ale když se podívám na tu plane a na Marksmana, tak jsou na tom BTXL o dost. Otázka je, jestli mají damage BTXL na to, aby prokrájali tu frontline. To za chvíli zjistíme. Hele, Adam nedostává damage. Deadly jo. Ale určitě půjdeme fightit. To je to, co víme. A klidně tenhle fight může znamenat, že jeden z týmů bude mít match point. Adam se rozbíjá směrem dopředu. Tady máme spoustu knockupů a Markun zatím v zóny. Sedují Sejkna, nenachází Deadlyho, ale přeci jenom nakonec double kill. Padne pro Adama a opravdu BTXL nemají damage. Deadly ještě vyflashuje Sejkna, ale to je mrtvých tolik hráčů. Na straně XLu Adam pokračuje dál. Jako ten Sion. Byl úplně unkillable a Karmine Corp, to jen co zvládají, odnáší si jeden kill navíc, odnáší si toho draka. A Soul Point pro BTXL je šíleně daleko, protože ten scaling, dobrý. Ten scaling tady je pro Jinx a co chceš dělat s tímhle s tím Sionem a Uderem? Tam nejsou čempové, kteří krájí tanky. A znovu, kde je ten Lethal Tempo Varus? Ten by to zvládnul. Roma se v tom fightu, on tam lezl ještě do těch čomprů a mete flashnou do bezpečí a celou dobu zvládl Lukajti, takže tenhle fight o Rome nezahrál úplně dobře. Chtěl se dostat na tu Jinx, ale to se mu ani zdaleka nepodařilo, takže dostal jenom Lukajti, no. A mohl to vypadat Sozrina, který klidně mohl být mrtvý X-mete, kdyby to Rome pěkně zahrál, ale zaprvé tam byl na to sám, protože zbytek jeho týmu se snažil kajtit zpátky, ale jako oni sice kajtili, ale než přišlo to poškození, tak vlastně Karmine Corp eventuálně zabili tu nepřátelskou backline. Takže opravdu jdou tady vidět ty nedostatky, co aktuálně BTXL chybí, aby ty fighty vyhrávali a ať už to byl Rome, který nezahrál úplně nejlíp v té backline, tak chce si to pohlídat pro tu Akali a možná Rome by mohl popřemýšlet tak hraje ty fighty, protože on nutně nemusí jít po té Jinx, jako ona je silná, ale na druhou stranu zastavit tu Akali s tím stunem, jak jsme se bavili, tak by taky rozhodně byla možnost, protože možná to CC tam být chtěl potřebují, ale samozřejmě ty má dva itemy, takže ta Jinx už teď začne být pořádně vidět. Je to tak, zatímco Deadly, ten si rozestavil Last Whisper, proto aby třeba dával damage do té silné frontline Synchrof, ten tady dostává odchyceno, shutdown. Hnedka padne pro Deadlyho a Sagan, i když třeba má dobrý flank, tak ho úplně nemůže využít. Věž padá a k tomu i kill, výborná práce, teď od BTXL. Jdeme dál, Sagan je spatřený na Vardě, odskakuje do bezpečí, ale vypadá to, že XL klidně můžou zkusit Barona Nashera. Synchrof tady není a ještě dlouho nebude.
Velký cooldown se ale pryč. Není tam Shockwave, není tam Molten Globe, Second jde dopředu. A není tady Hattrix, ne, ještě ne, ale sleduje Advenio. Ten tam kupuje hodně času a Targama si soluje Markuna. Tohle je support, který zabil nepřátelského junglera v Baron fightu. A najednou jsou to Karmin Corp, kteří získávají hlavně ten čas na toho Barona. Shutdowny ale padají. 3 killy, teda ve finále šly spolu s tím killem na Synchrofa. Za jednoho pro BT Excel, tahle situace byla zvládnutá dobře, ale Targamas, který tam zabil Markuna, tak udělal fakt docela dost práce, jo. Protože bez junglera už ten objektiv fakt dokončíš docela špatně. No, BT Excel se tady krepet oddělil, ten teamfight v jednu chvíli už vypadal docela nebezpečně, ale zase podařilo se v tomhle fightu zastavit Sejkna, ten byl hnedka na minimum životu. Nezvládlo to nakrájet za tu Akali jako kolem toho Drakea. Teďka se podívejme, jak BT Excel se vypořádali se Sejknem. On si co na začátku fightu našel Hattrixe, šel se svým účkem dopředu a hned celý tým reaguje. Sejkn nemůže skočit zpátky. A pak u toho pitu se tam prostě zmátíme, ale Orome absorboval obrovský množství poškození. Baron plus na Targamase. Ten padá, trainu za nami junglera. A tady už je to zbytek BT Excel, který se nabídne ještě jeden ten kill a byl to Orome, který v tom fightu udělal strašně moc. Je to tak, už přichází dokonce i priorita u Hattrixe, když se podíváš, tak jde pro ty penetrační itemy. Ignoruje kapku a ta je potřeba, jakože prokousat se přes tu frontline je pro Excel důležitý, oni jdou druhý kolo. Tohle je bait na Adamův teleport. Vypadá to tak, Orome už se blíží, Barona 7000 upadal docela rychle, možná BT Excel, jo, je to bait jenom TP, už se stahují. Dobrá práce tady od Excelu, já bych to Karmin otevírá fight. Karmin Corp jdou dopředu, Advene zapíná své účko, Kaling nenašel úplně poškození na ty klíčový targety, ale Sejken dostává lullaby. Tohle je Sejken, který jako skočil do nakonec našel backline, Sejken to začíná čistit. Zabíjí Markuna, Advene ještě tiká a najednou je to X-Mety, který toho poškození má se svojí Jinx dost. Hattrix tady pošle jeden auta, tak Adamovi, ale docela XD, to je tak, co si Adam může říct. Jo, Tonk. A co to je Sejken, já jsem myslel, že takhle nakonec vůbec nevíde. Ale on to zvládnul, vymyslel klíčovou play v tenhle moment, půl minuty. Ideo to je strašně těžký pro BT Excel. Sejken může portit. No, Sejken bude portit. Tohle může být game over. Karmin Corp tady můžou získat úplně to nejdůležitější v celém duelu, nejen Barona, ale i Soul Point. Sejken bere další kill. Deadly na polovině životu, Sejken si flashne dopředu. Deadly ho teda nezabije, ale i ten drak je tady najednou zadarmo a Karmin Corp, asi klíčový moment. BT Excel, ty to trošku přecítili. Kol na Barona, pak se plánoval jenom stáhnout zpátky ten teleport, ale i hned Karmin Corp otevírají ten fight a zase. Tentokrát je to Sejken, který mu se podařilo dostat tu backline. Tady BT Excel, asi ta nejčí chyba, kterou udělali, je, že se strašně rozdělili. Oh, on to, a jo, dobrý, já jsem se, jo. Já jsem se to vzal Jinx a on to... On jí nehraje Deadly, takže žádný já už jsem se vyhypoval a ono to bylo k ničemu. To nevadí. Ještě budeme mít další důvod, proč se určitě vyhypovat a v tomhle fightu BT Excel se rozdělili. Markun šel k Cred buffu, další dva hráči tam byli kolem těch Raptorů a ti poslední dva šli skrz midlane. A když takhle rozdělíš, tak to je samozřejmě ten úplně nejlepší scénář pro Akali, protože ta samozřejmě pěti hráčů se bojí, ale proti dvěma tam v pohodě může tancovat a klidně zabít. Tam není dost damage ani CC na to, aby nějak zastavili, takže hezká práce od Sejkna, BT Excel, ne úplně dobře zahraný teamfight, pouští to Barana, pouští to toho Drakea, to jsou obrovský objektivy a najednou Sejkan už je asi v té pozici, ve které ho Karmin Corp chtěli vidět. Tři itemy, Lich Bane, my je na něm nějaký ten menší shutdown, zase není napřed nad Hattrixem, ale tohle bylo 16 Akali s třema itemama, na to se musíš dát bacha. A Deadly, jako ten nemá žádný defenzivní item, takže pokud někoho může Sejkan zabíjet, tak je to právě ten Lucian. Máme tady brutálně vyrovnanou hru, opět. Pět draků padlo a ještě plno ani killu. Jeden tým nemá soulu. Plno killů. Úplně stejný. Akorát ty kompozice jsou teď trošku jiný a mě napadá, jestli teda by oba týmy neměli draftit jako brutální late game, když každá hra jde do lejtu. Seho, Senna, Gangplank, Sejju jungly, nazdar. Dobrý, jak trochu se uklidníme s tou Sejju a ne, jo? Sejju je super. Kamil, Sejuany, let's go.
No, tady Karmín Korb samozřejmě. Mají ten Baron Powerplay. Hetrix hodně vytažený na medu. No, Hetrix tady nechává odchytávat, zapíná z toho bočky, ale nemá flash. Hetrix by tady měl zemřít. Nakonec ale ještě koupil docela dost času, ale kolik času koupí Adam? Já bych řekl, že úplně všechen. Orome, který flashne na X-Mety, jo, tak nedokáže najít kill a X-Mety, kaj to je dál. Double kill pro Synchrofa už je jenom deadly. A tady čtveřice hráčů s Karmín Korb, Baronem Nashorem ještě na 20 vteřin. Můžou zkusit finish. Kolik tady mají času, přichází teleport. Karmín Korb! Mají matchpoint, pokud tady deadly nevytáhne. Zázrak, nevím odkud. Snaží se najít Synchrofa, ale dostává stone. Cleanse nebyl úplně nejlíp použitý a Karmín Korb zatím v nejrychlejší hře přejíždějí BTXL a Snowball pro tým SNLC absolutně nevyšel. A už jsem myslel, že budeme scalovat, že to bude zase do 40. minuty, ale Karmín Korb řekl, hele ne, jdeme na mid, jdeme vyhrát fight s Baronem a bude to over. Tentokrát ty vlny byly nastavený, což byl ten největší rozdíl proti těm předchozím hrám, protože tam se vyhrál fight někde random na mapě, ale neměl se ready ty vlny. Tady Karmín Korb byl úplně kousíček od báze týmu BTXL. Motorská hra a ten začátek líbilo se mně, jak hráli kolem Seikno, že byl poslední náklady proti Oriáni a i když se Karmín Korb mohli pustit tou skillující cestou, tak očividně nějaký byl pick, kterým sedl, se kterým tým fightili velice dobře a BT chce úplně na mě na to noc odpovědí. Zároveň Adam, já jsem se bál, že třeba na té weak side, ne že by asi vyloženě jako pokazil linku, ale spíš, že nedokáže pro svůj tým tak moc přispět, ale Adam měl velice dobrou hru, takže pro Karmín Korb, očividně hra kolem toho crazy playstylu Adama tak trošku padá, protože s tímhle za mě vypadalo dost líp, zároveň ta Jinx, obrovský pick, Lucian vůbec nevyšel, ale to nevadí, to je prostě pick, který je ready, BTX se řekl, OK, když necháme enemy first pick Jinx, tak pickneme Lucian a zkusíme to prostě vyhrát během lane phase. To se nepodařilo, to prostě nevyjde, je to samozřejmě nepříjemný, tvoji opinenti mají matchpoint, ale tyhle picky zkrátka během té série musíš zkoušet a když to nevyjde, tak se vždycky zase můžeš vrátit k tomu, co ti fungovalo, což byl deadly na nějakým tom hypercarryčku, anebo se teďka sami můžou vzít BTX tu blue side a třeba jít pro ten first pick Jinx. Já jsem říkal, že to bude 3-1 pro Karmín Korb, úplně na začátku to byla moje predikce, pak po těch prvních dvou hrách jsem si říkal, tak asi půjdeme do 5 her a po téhle hře fakt nevím. Tahle hra byla úplně, jako, nebyla moc dobrá od BTXL. Bylo to takový, ten tlak tam nešel cítit jako v těch prvních dvou. Z začátku se mi líbil, potom ten Lucian na botlane, tím jako vážně poslat Lucian na botlane, když je proti tobě Udyr a je proti tobě Sion, to jako nemáš marksmana, který řeže frontline a ta front to back z Akali a Jinx, co si vzali Karmín Korb, prostě fungovala. Adam dal ještě k tomu, jo, sice o kilo, ale dal větší damage než Renekton. A ten Snowball prostě ať vypadal tak, jakože XL vědí, co mají dělat, jakože dokážu to říct, ten Herald s tou Liliou, ty genky na top lane, tam jako něco málo přišlo, oni jako věděli, jak by se to teoreticky mělo udělat, ale v praxi tam už to vlastně poznat nebylo a Karmín Korb se teda odnáší dost možná hodně cenou výhru, protože jedna věc je vyhrávat takový to když to bylo 1-1, to je 45 minutovky, 50 minutovky a říct si OK, ty týmy jsou fakt vyrovnaný, ale druhá věc je potom takhle docela přijet svýho soupeře, nachytat na jejich vlastním draftu, takže BTXL teď musí dát ten step up, musí si říct, hele, tohle bylo špatně, pojďme se vrátit k něčemu, co nám funguje, zaměřme se na tohle a tohle, no a to teda vít může, takže nikam neodcházejte, Karmín Korb mají matchpoint a uvidíme, jestli půjdeme do 5 her, nebo hra číslo 4 bude poslední, takže za chvíli jsme zpátky, vysledujete Hitpoint, tomu nejoblíbenější internetovou televizi a samozřejmě i tu nejlepší a za chvíli budeme zpět.